Ahoj, já jsem Ksera a vítám vás u další recenze. Tentokrát se dostáváme již na tier 9 a máme tady prvního z batchetu, a to batcheta 25TAP. Přeschůdce desítkovýho baťáka, následník AMX 1390. Tento stroj, mimo to, že má naprosto krásný model, co se týče vizuálně, tak je i velmi, velmi působivě výkonný. Koukneme na to. Osmičkový dělo, což na devítce není žádná výhra mít osmičkový dělo, každopádně se jedná o 100 mm, která má 3 rány v zásobníku a od toho týru 9 se už zase ten zásobník trošku mění. Mezi ránama jsou 3 sekundy, to znamená, že zásobník vysypáváte 6 sekund, že to ani zdaleka není jako 1375 nebo 1390 a nabíjíte 16,5 sekundy. Nicméně, alpha damage je velmi zajímavá, 310, to znamená, že na zásobník máte průměrně 930 damage, což už je opravdu velmi zajímavý. Jste schopni v chatě tím vypínat devítky na zásobník, to je fakt dobrý. Co se penetrace týče, tak to není úplně nic moc, 232 na APčku a 263 na APCRku. Docela slušný hečka s penetrací 50, nicméně opět mají velmi malou damage, 350, to je na hečko málo, takže hečka opět nedoporučuji vozit a stroj má opět zase pouze 30 kousků munice, takže je potřeba s municí opravdu hodně, hodně šetřit. Rozptyl je 0,323 při doměření, který není nějak moc dlouhý, 3,2 sekundy z maximálního kruhu, to není úplně strašný, při doměření jste schopni trefovat docela i pixel shoty. Stroj má v základu 1600 HPček, já jsem si teda to zvedl ještě o 80 tím vylepšením, který dává 5% do HPček. Co se týče pohyblivosti, maximální rychlost je 65 km za hodinu a co se týče opět motoru nebo poměru výkonu k váze neboli power to weight ratio, tak tady máme 25,3 zhruba koní na tunu. Je to slušný, stroj je rychlej, stroj je svižnej, nemá nějak velký problém se dostat na maximálku. Máme tady opravdu brutální rychlost otáčení kolem své osy, co se týče korby, 70 stupňů za sekundu. Nicméně už nám tady trošku stagnuje ta věž, která má pouze 44 stupňů. A někdy to je problém, někdy když otáčíte věží, tak nestíháte. Klasicky, když si třeba objíždíte nějaký tank, tak to může být někdy problém, pocítíte to. Stroj má v základu 260 metrů, já jsem se to rozhodl ještě samozřejmě zlepšit optikou a velkým žrádlem. Když jsme u toho vybavení, tak na to hned kouknem. Ventilace, abych zlepšil všechny atributy tanku, chráněný moduly, protože stroj dostává velmi rád moduly. Optiku na dohled, tohle na motor, tohle na HPčka, tohle na gun handling, opravy modulů a další trvání spotřebáků. A co se zásob týče, velký benzín, nebo vylepšený palivo, já tomu říkám velký benzín, zlepší výkon motoru, velký žrádlo, to mě taky zlepší celý tank a potom ochranná sada. Ochranná sada zlepšuje úplně všechno, co se týče výdrže stroje, takže posádka bude méně trpět, moduly budou méně trpět a tak, protože stroj je velmi papírový. Koukneme ještě na ten pancíř potom a dopředu dostává velmi často drivera a do této strany, do této části věže dostává velitele. Může se kouknout na pancíř, ten opět žádný není, 30 mm, takže na nejtlustším místě, což je tady vepředu, tak všechno, co má nad 90 mm dělo, vás proběh overmatchem, nebude jedno, pod jakým úhlem na vás bude střílet. Tady potom dojde už k docela zajímavému zlepšení u té desítky, která už dokáže velmi zajímavě cinkat, protože je hodně, hodně naklopená a při zajíždění můžete opravdu hodně ocinkat jak vepředu, tak vzadu, tak na věži. Nicméně v tom případě té devítky to tak ještě není. Na týru 9 se už trochu zbavujeme toho problému s elevací. Dělo elevujete už celku bez problémů, potom vám ukážu v replay. Víme, že u 12 tunky až 1390 to má fakt problém. U toho baťáka to už není vůbec špatný a má 7 stupňů deprese. To je taky o stupeň víc, než má 1390. Ne, že by to bylo nějak strašně moc, ale těch 7 stupňů docela stačí.
Stroj má, vidíte, že je hodně nízký, má docela velký camo bonus, je skvělý s tím spotit, má samozřejmě light camo, tím pádem stejný camo za pohybu, jako když stojí na nějaký, pokud stojíte v křoví, tak nepřátelé, vás, pokud nestřílíte, tak 200-220 metrů není problém, aby vás nespotli. A co teda fakt musím říct, že ten tank je neskutečně krásný. Že oproti té desítce, která vypadá tak strašně jako vybitě, když dáme třeba ještě pryč kamo, tak když dáme u devítkovýho bata pryč kamo, tak ten tank je prostě úplně nádherný. Mně se strašně líbí. A je opravdu hodně výkonný. Já si možná i myslím, že je na svůj týr výkonnější než ta desítka. A rozhodně se jedná o nejtěžší desítku, o nejtěžší devítku na hraní. Je těžší než PTAčko, nebo typ 61 si myslím. Takže opravdu doporučuji pouze zkušeným hráčům. Přemýšlím, co jsem ještě nezmínil a zmínit jsem měl, jak s tím hrát. Tam se playstyle nemění oproti předchozím strojům. Na začátku na spot. Hrát to tak, že vysypat zásobník, ujet, přebít, případně v četě dělat YOLO rushe, vysypat si nepřátelský tank, ujet a v late game fázích hry potom to hrát na vzdálenost, na kamo, na přesnost. Munice, vidíte, že to má opět pouze 30 kousků. Doporučuji to vozit v setupu 18, 12, 0. Může se to vozit i 15, 15, nicméně stanou se vám bitvy, kdy vám dojdou APčka a ještě máte do čeho střílet, co probijete APčkama. A je škoda ztratit v podstatě nějaký. Kolik tam je rozdíl přesně mezi těma APčkama, to 70. A je tam škoda ztratit v průměru 210 damage na tom, že budete střílet goldy do něčeho, co byste normálně probili. Takže je lepší tam mít těch APček víc. Přece jste light a nebudete se nějak strašně fightit s heavyinama frontálně. No, takže ty goldy takhle úplně postačí. Hečka jsou úplná zbytečnost, ty náboje mají tendenci dojít. Staty tady nebudeme brát moc v potaz, je to kontributorský účet, kde mám 2500 damage, spíš se podíváme k sobě. Ten baťák mi moc nešel, hlavně jsem tam s ním měl docela tragický winrate za takřka 200 bitev, 2200 damage. Není to žádná slava vůbec, jo, nejsem na to nějak pyšnej. Už jste viděli u mě na kanále s tím tu kolobanovku na to, s tímhle strojem, ale nedostal jsem se ani na první třídu. A jelikož já jsem měl s tím baťákem u sebe na účtu třeba tak 5, 6, 7, 8 pětitisícových her, dokonce 2 6000, bohužel jsem si neudělal ani jeden replay, protože jsem si myslel, že to vůbec recenzovat nebudu, tu devítku, ale když už se vám slíbil recenzovat pětky výš, tak to prostě udělám. Takže nemám žádný replay, takže si teď zahrajeme 2 nebo 3 přímo live bitvy tady. Jenom si tady otevřu kontejner, protože mě to strašně triggeruje. Můžeme si tady otevřít jeden kontejner jen tak for fun. A padl nám zrovna Sentinel. Contributors for the win. Tak, jdeme na to. Všechno je ready. Tak. Doufám, že vám aspoň trošku předvedu, jak se s tím strojem dá hrát. Že to nebude úplně fail. A máme na to celku dobrou mapu. Blbý je, že ta stoková 54 tady asi nebude moc nápomocná. Tak, každopádně já si pojedu tamhle přede mě na ten kopeček na mid, na spocení. Vidíte, že s tou elevací už není problém, že to opravdu zvedne hodně to dělo a vypadá, ten dungeon je prostě strašně roztomilej. Deprese, mělo by to být 7 stupňů, pokud se nepletu. Tak, předmířím si do míst, kde jsou nepřátelský stroje. Mě spotla až v poslední chvíli. Já si zajedu, kdyby náhodou tady byly nějaký nepříjemný puše na mě. No a když, nikdo tady není nějak moc agresivní, takže si tady můžu dovolit zůstat. Vidíme, jestli ta 54 pojede dál nebo nepojede. Teď jsem si mohl, mezi tím jsem si mohl přebíjet zásobník, ale to nevadí. Tortoise, jedna rána, druhá rána, F8, abych dal vědět tím, že přebijím a v klidu si přebiju. Mezi tím tady můžu stát a hodnotit situaci, co dělat, co nedělat. Tak už budu mít přebito, takže se sem opět vyjedu. A je tady ten JT, takže bohužel ta 9-5 mě teďka potrestá. Ale nedá se nic dělat. Ještě jedna rána do jachty, kterou v klidu. Zajedu si, přebiju si.
A napravo vidím, že tam je nějaký PTAčko, bohužel ono je plný a není radno si úplně s plným PTAčkem zahrávat. Ono sice nabíjí dlouho, ale já nemám DPMko kvůli tomu zásobníku. Teď si nabiju goldy a budu tady střílet tu 9-5 do boku. Bohužel jsem jeden gold misnul, takže... škoda, chtěl jsem dát ještě ráno do toho Pershinga. Nepodařilo se. Tak já si tady opět zůstanu na téhle pozici. Není to vůbec špatná pozice. Nicméně ten tým už většinu nepřátelského týmu zabil, tak já si zajdu pro toho Leoparda, ať mám z té hry aspoň něco, aspoň nějaký malý damage, protože bych nerad vám tady předváděl nějaký bitvy, kde budu mít tisícovku. Tady je vidět problém s otáčením té věže, jak jsem zmiňoval v garáži. Tak, vysypal jsem zásobník, můžu si dovolit takhle sem ujet rychle. Případně si tady udělat okružní kolečko, i když radši spíš ne, protože ten tým by mi toho Leoparda ještě mohl vyžrat, což opravdu nechci. Leopard se mi snaží ujíždět. Bohužel tady to trošku pokazil. Dám mi munici, tento stroj dostává čas od času munici. Není to nic neobvyklého. Opět si přebiju zásobník a ještě si zkusím dát nějaký damage do T95 tamhle. Ten stroj je fakt strašně krásný a opravdu si myslím, že je oproti tomu desítkovým boťákovi v tom takzvaném tier to tier komparaci lepší. Že ta devítka je výkonnější na svůj tier, prostě jednoduše. No a 9.5 je tady úplně smutná, takže si ji zabiju. Bez problému, není problém, napíšem GG. Pardon. Kouknem 3400 damage, to si myslím, že není vůbec špatný. Dáme si ještě jednu bitvu. Tak. Himmelsdorf to není úplně nejlepší mapa pro baťáka, protože je to městská mapa, kde nejde moc využít dohled právě. Hraní to na vzdálenost, ale já napíšu pár šipiček doleva a budu doufat, že tam ti naši lidi pojedou. Oni mají hodně heavy setup, to znamená, že my bychom to mohli takhle propušovat dozadu. Uvidíme, co se z toho vyvine. Tak. Vidíte, už teď jdu 60, mám zapojit teda engine boost, ale není problém se dostat na tu maximálku, vůbec to není problém. Tady 54 jede, bohužel jsem do ní nestihl ránu. Tam mě zdraví nějaký nepřítel. Tamhle je 50-120, která má mimochodem úplně stejný dělo, jako mám já. To je důvod, proč vlastně na tom baťákovi, pokud už máte vyzkoumanou 50-120, máte od začátku topový dělo, což je mimochodem hrozná výhoda. Protože pokud jste už teda jeli ty heaviny a máte odemčený dělo na 50-120, na 50-ovce, tak máte topovýho devítkovýho baťáka. Což si myslím, že je fajn. Tak, mám přebyto. Moje penetrace mi v pohodě stačí na spodní plat IS-5, takže nepotřebuji vůbec goldit. Chtěl jsem mu dát detrek, že se mi taky povedlo. Tak, rána, přebiju si zásobník. Kouknu, jak vypadá to, že nepřátelský tým se nám snaží pušovat jakoby zpátky, tím pádem já je zkusím malinko flanknout. Tak, teď asi dostanu trochu damage, nedostanu, super. Tak, co s tím uděláme? Zabiju 50 a dám dvě rány doleva. Tohle je teďka můj plán, pokusím se ho taky splnit. Teď jsem dokonce splnil nějakou misi a podaří se mi teďka zabít ještě toho leváka. Skvělý. Tak, přebiju si zásobník. Kámo, uhni, prosím. Třetí kill. Jak to tady vypadá? To nevypadá vůbec dobře, ale. Track a pokusím se ujet, bohužel ta 520 si mě teďka vyklipuje a tamhle už ta nepřátelská 54. Že toto už je konec, tohle už nejde z tohohle se dostat. Bohužel, tým to zahrál moc špatně. Nemůžu se zásobníkem z DPMka to nějak extrémně potahat.
když si tady té třicítka ani neporadí s Jachtigrem, když může skopit dolů, to je bez problémů. Nevím, co dělá ta T30, přímě. Ona mu sklopí sem jakoby sem a i tak mu střílí ještě do superstruktury. Ksá má ještě třetí bitvu s tím baťákem, ať tady nějaká ukázka. Zase ale 3200 damage. Tohle ovšem nebyla nějak moje vina. Tak, opět tato mapa, tentokrát z druhé strany, udělám to samý, pojedu tamhle, sem na tenhle balkónek, sem. A dám tam nějaký rychlej agresivní spot, no agresivní spot. Uvidíme, jestli to bude agresivní nebo pasivní. Pokud tam rovnou pojedou nepřátelé, tak to bude spíš agresivní, protože se spotnu a zkusím si dát nějakou ránu rovnou. Pasivní je, když zůstanu tam sedět. Mohl bych tady zůstat v tom křoví, jenom abych spotil, nebo si můžu takhle povět a připravit se rovnou na nějaký rány, který bych tady mohl poslat do nepřátel. Neměl bych problém mít s tím spotnout ty tanky. Nicméně oni jsou tady, takže pojedu pomoct týpade čtyřce. Mám zásobník, takže toho musím využít. To STAčko je osmička, takže to STAčko to opravdu zabolí, ten můj zásobník. Dokonce mě to STAčko ještě dinglo, což je skvělá zpráva. Engine boost a pokusím se ujet, mezi tím nám tady najela do boku T-44. Zabila nám PD-4, co se, no, co se dá dělat. Mezi mě tady pušuje ta naše 44, proč jsi kámo takový idiot? Tak, přebiju si zásobník a zkusím je nějakým způsobem trošku flanknout, jakož prohráváme, ale já nechci prohrát druhou bitvu v řadě. Tady ale je jen, takže se pokusím zabít. Bože, mě trfil levák, tamhle z toho, z... Cinkla mě, to je třicítka, to je moc příjemný štěstí, zabít STAčko. A nyní tady jediný, co můžu také sedět a dát ránu do toho lightweight, tak který ho cinknu a přebít si. Někdy ty úhly, případně nevím, jak je možné, že mě ta třicítka cinkla, nicméně někdy se to stává, někdy se to fakt stává. Tak, teď otázka, jestli na mě ta třicka pojede, nevypadá to tak. Mám trošku strach z toho léva, nevím vůbec, kde je a mohl by mě zabít. A já si chci dát ještě nějaký damage. Jestli to tady opatrně naspotím. Vidím, že to nejspíš není. Tak rychle zapnu engine boost, zkusím si dát ty třicky. Neskusím. Léva jsem nespotl, ačkoliv jsem tam měl mít těsně. My to ještě prohrajeme, tohleto. Tak, to je kancíř. Stoko jachpanťák se stojí v kepu, spokojeně. Takže teď to hraje v podstatě jenom ta IS-3, která je ještě úplně hloupá. Tohle bych se vůbec nedělal, kdyby jsme ještě prohráli. Nevím, jestli se mi chce čekat na to, než to skončí, ale jo, podíváme se, jak se to vyvine. Tak, Jachpantr tady neohroženě pušuje. Stokovej chudák. Tak, je strojko. Co ty? Budeš něco dělat? Nebo ne? Trošku pochybuju. Tak. Skvělý. Máš ještě čas. 44 máš ještě čas, než přebije ta 30. Tak toho využij, sakra práce. No by ne, ježišmarja. No tak. Tohle to už asi nemá cenu. Tak jo, takže tohle byl devítkový baťák. No, skoro 2800 damage na 2900 skoro na
kontributorském účtu přes 3 spot, to je celku slušný. Tak jo, takže to by byl devítkový baťák. Já doufám, že vám tato recenze byla aspoň trošku užitečná, že se vám líbila. Pokud ano, můžete video ohodnotit lajkem, můžete taky odebírat můj kanál, aby vám neunikla další videa z mé tvorby, a to převážně recenze na desítkovýho baťáka, která bude za zakončením této linie. Tak jo, já vám moc krát děkuji za sledování, jsem Xero a budu se nás těšit někdy u nějakého dalšího videa. Zatím se